Sklahru a Tělo Praha, tak už mám tu možnost tady být a vést workshop nebo lekci už po sedmé. A myslím si, že v rámci té organizace, která tady probíhá, tak mi to vyhovuje, protože všechny ty všichni účastníci a i ta organizace, která probíhá, tak jsou velmi dobře motivovaní a organizačně, načasově a prostorově to vyhovuje všem účastníkům i těm, co vedou lekce. Takže to je moc fajn. No, já už to dělám v podstatě 30-40 let, učím pohybové hry a hraní, metodiku a didaktiku her. On pro každého pohybové hry to je jenom takové to hraní zbytečné, ale právě protože to je hraní a hra je velmi vážná, krutě vážná skutečnost a hrou můžeme rozvíjet v podstatě celou osobnost a všechny struktury osobnosti člověka. Chtěl hodnotit zatím to, co jsem zažil, ještě mě čeká jedna lekce, tak nejlepší byla zatím asi podle mě paní Jonášová, teď ji nebudu honorovat titulem, nebo si ho nepamatuju. Tak to mě oslovilo asi nejvíc, gymnastika, všechno super, gymbol dneska výborná věc, takže určitě doporučuji i pro ostatní vyučující. Nejvíc se mi líbí takové ty praktické hodiny, to znamená třeba, myslím si, že výbornou hodinu má pan Mazál, kdy vlastně celou dobu si hrajeme a zkoušíme si všechno vlastně sami na sobě. Mně se líbil ten barevný minivolejbal, protože my máme i kroužek minivolejbalu. Tak to mě vlastně sem nalákalo, jinak se mi líbila nová hra Kinball, líbila se mi včerejší rozcvička, to byla asi tělocvik hrou, tak to se mi líbilo taky moc. Pěkně to bylo.